Miluji nakupování, asi jako každá žena. Líbí se mi pracovat brzy ráno, připravovat nákupy pro zákazníky. Odpoledne mohu strávit ve škole a učit se nebo být s kamarády. Vždy vybírám ty nejlepší kousky, které bych vybrala i pro sebe. Kvalita je pro mě vždy důležitá. Navíc jsem pořád v pohybu a to se počítá. Jsme tu super parta, rozumíme si. In grocery home shopping, we are looking for people with a real passion for customer service. Our customer delivery assistants are the face of Tesco. They drive our vans and they provide fantastic service to our customers. Má práce mě baví. Každý den je úplně jiný. Baví mě řízení. Cesty k zákazníkům si užívám. Poslouchám rádio nebo si pouštím své oblíbené songy. Na cestách jsem svým pánem. Je to super pocit, že mi můj šéf věří, že se postarám jak o zákazníka, tak i o auto, které mám svěřené. Baví mě plnit zákazníkům jejich přání a pomáhat jim. Svoji práci si užívám. Neumím si představit, že bych dělal něco jiného. Každý den je pro mě jako malá mise, na které musím doručit nákup všem zákazníkům včas. Líbí se mi jezdit ve městech i přírodou, a to za každého počasí. Na svých cestách musím zvládnout různé nepředvídatelné situace. Snažím se starat o naše zákazníky, jak nejlépe mohu. Baví mě potkávat každý den spoustu zajímavých lidí. If you'd like to be part of a dynamic team where you have a job that's different every day and where you get to meet a lot of different people, this is definitely the right opportunity for you. We will provide you with an excellent training and a wide range of benefits of the job. If you share our passion, join us.